Panstvo, přichází zbožňovaná Kiki. To jsem, to bude učitelka. Já poznám, zeměpis, tělesná výchova. Ani zeměpis, ani tělocvik tady neučím. Jsem agronomka družstva, jmenuji se Štěpánová a vítám vás tady všecky srdečně. Těší mě Munzlinger. Vilém, Jarmilko. Naše družstvo nemá ještě žádný hotel ani ubytovnu, takže budete bydlet v soukromí, ale lidi jsou tu milí a pohostinní a já myslím, že se vám tady bude líbit. A hezký. A hezký. Tak snídaně a večeře. Teď to začíná být zajímavý. Budete dostávat doma v soukromí a svačiny a obědy budeme za váma vozit na pole. Teplý. Teplý. No a teď vám přečtu, kam kdo patří a děti vás tam zavedou. Vít Kubánek a Ludvík Kupec budou bydlet u knížků. Ta knížková je asi v kuchyni. Co pak mi nesete, chasníci? Dobrý den. To jsou kombajnéři, pan táto. Já jsem si žádný kombajn neobjednával. Já si vždycky stačím svý poliv obdělat sám se svou čelátkou. Vy jste kombajnéři? Tak pojďte dál. Já vám ukážu, kde se uložíte, jo? Pojďte. Tak jsem vám ustala tady, snad vám to bude stačit. Ještě vám ukážu koupelnu. A ta skříň je volná. Děkuji. To našeho dědy si nic nedělejte. On už to nemá v hlavě v pořádku, víš? On si pořád ještě myslí, že ten grunt mu patří. Kolik je mu? 89. Někdy má jasné chvilky, ale někdy kouká na vnoučata a ptá se, co ty děti tady dělají. No, večer mluví s televizníma hlasatelkama. To já taky. Jo? Teda v duchu. Teto, já ti vedu kombajnéři. Děkuji, Jindřiku. Dobrý den. O, velmi příjemné překvapení, se hluboce kláním při lidé. Munzlinger Vilém jmenuje. Já jsem Hanzová, dobrý den. Děkuji vám. Pojďte, prosím. Pravoslav Žižka. Dobrý den. Hezký to tu máte. Opravdu moc pěkný. Vytěčky, to se mě líbí. Hezký. Kristo. To je moje maminka, to je naše Hedvička. Malinka. A rukulí vám hostila. Munzlinger. Vile, nazdár. Hedvička. Jste tady jak domů dívčátek, co? No tak pojďte dál. Děkuji. To je materiál. Bude vám to stačit? Je, to je krásný. Já doma bydlím zrovna v takovýmhle kamerlíku. Já jsem nechtěl říct, že to je kamerlík. Ale je to kamerlík. Už když to stavěl, tak si myslel, že tady bude mít takový ten svůj pokojček, kde by ho nikdo nerušil. No, to je pěkný šmajchl kabinet. Moc pěkný. Když budete něco potřebovat, tak zavolejte. Haló! Dobrý, co? Pěkná. Nože, chlapče, to hlavní teprve přijde. Co hlavní? No, ona je totiž, teď se podrž, kamaráde, to je vdova, rozumím. To není možný. Ti to povídám. Chlapče, tady to vážně jak domů děvčátek. Kamaráde, to nejdůležitější teprve přijde. Víš ty vůbec, co to je vdova? Vdova, rozumíš, to je jak vyprála, zkrátka ruka v rukávě. Je, tak pojďte, chlapci, jdete akorát. Právě jsem to vytáhla z trouby. No, jsou s tvarohem a povidlím. Naši to rádi. S tvarohem a s povidlím, tak v tom je moje žena mistr světa a okolí. Tak jen si berte a nestýďte se. Jsou moc dobrý. Jo. A vy nebudete? A to já rád, Bůh, ty s tvarohem a povidlím. Jo. Je totiž špecialita mojí ženy, víte? Aha.
Děkuji. Takže byste si nerad tu chuť pokazil, říkáte. Do páku, ne, to jistě to, to bude dobrý, to. Jo. Jistě no, to bude to. Zase. No. Tak co pak, chybí tomu něco? Ty, tak tohle jsou nejlepší buchty s tvarým a povídlem, který jsem kdy ve svým životě jel. A večer vám udělám houbovou omáčku na smetaně a do komína sáhnu pro kousek uzemního. To si dáte! Chlapci, to si dáte! Tak tady bude to vaše majování. My to tady máme pro mladý, když přijedou z Budějic na návštěvu. Ale myslím, že vám to bude taky stačit. No to je paráda. Tady se budeme cítit jako u maminky. No, to všechno ostatní vám řekne žena, já už teďka musím být. Víte, abych to všechno do večera stihnul. Vidíte o starýho nervózu, jak má večer hrát mariáš, tak je celý nervózní, aby nepřišel o chvilku, no. Vlastně on by se tvořil svět. No. Co, vyhrajete mariáš? Licitovaný mariáš. No to právě myslím. Pač já taky. Moment, a odkud že vy jste? Od Plzně. V Plzni nikdy neuměli hrát licitovaný mariáš. Kde jste tohle to slyšel? Jo, byl tam jeden slušný hráč licitovanýho mariáše, jaký prokurista Lichtnegl. Ale to bylo ráno před válkou. Od ty doby nic. Naopak, já kdykoliv jsem hrál s nějakým Jihočechem, tak to byla vždycky bída snouzí. Můžete mi to opakovat ještě jednou? My jsme vždycky, když někdo neuměl na čtyři páry holubu chytnout betla, říkali, hraješ blbě jako Jihočech. Tak v 8 hodin večer v hospodě u kasalu. No. Karty máte svoje, co? Jo, ale je obehraný. No, jak to vy nemáte rezervní karty? Vy máte určitě vy, ne? Samozřejmě. A spoluhráče máte? Já to nemám. Vlastně mám. No, tak ho vemte sebou. A doporučte mu, ať si sebou veme hodně peněz. To platí taky o vás. No, tak bude mít ctí, pánové. No, berte si ještě, jistě máte hlad? To pak já už vůbec nemůžu. Já taky ne, děkujeme. Jen dej kase do sitosti, ať se má k dílu. Někdo vás hledá. Mě? Tak, dobrý večer. To je ten můj parťák. Horeště. Já jsem hrabina. Učíte ve výslužbě. Dáte, pánek. Posaďte, pánové. Prosím. Tak, pánové, prosím, nový karty. Nemíchaj si. Hrajeme desetníkovej, betl korunu, dur dvě, dvě sedmici. V červených samozřejmě všecko dvojnásob. Dvě sedmičky se hrají obyčejně, to znamená, že se může ESO. Desítka odhodí do talonu. Tak. Desítka je pod spodkem, dvě sedmičky a stovka se hrají normálně po zákonu stovky, jasný? Každý renon splatí viník všem ve běžce hraný hry. Prosím, a malá dáva. Tak co si dáme? Nevyrušovat. To je můj lokál a moje tržba, co si dáme? Tady dává, limonádu mi dejte. Abych si dal čaj, pivo, pivo, pivo. Limonádu, čaj, pivo, no to bude. Tady dávejte. No mám. Lepší. Taky mám. Nic? Tak u mě by to bylo za 100. No prosím, je to vše.
7. Mám. Lepší. Mám. 100. Mám. Se sedmou. Mám. Já končím. Ale já ne. Lepších 100. Mám. Lepších 100 se sedmou. Mám. Žebrák. Taky. Tak to ne, tady žádný průchod nepovede. Durch! Mám. 2 7. Mám. Panové, schovejte si karty, jo? Já se neupadám našemu mladýmu. Hlásil jsem 2 7 a mladý řekl, že má. To platí? To platí. 2 7 se 100. Mám. Prosím, v tom případě už víc nemám. To 7 červených a žaludy to strkají. Flek na 100 i na 7. Hraje na tu 100. Můžeme začít? Na tu 100 tuti. Já se povýším. No, boty? Ano. Vy? No, já už jaksi vejš nemůžu. I když si za svým stojí. Kdo stojí, ten stojí kalhoty! Já se povýším. Kaiser. Můžeme? Jo. Tak já začínám. Dovolte mi, pánové, abych to rovnou ukázal. Tak. 2 7 prohrávám, 100 vyhrávám, protože vyděláte 2 10. Jednu vaši a jednu tu, co namažete na mou žaludskou 7. Takže mám 110. Flek, koruna 60, re 3,20, tuty 6,40, boty 12,80, kalhoty 25,60, kaiser 51,20. 110 je dvakrát tolik, čili 102 koruny 40 a bez těch 2 7 to je 90 korun 40 halířů od každého. Krucifix, Zimhlerku, do prdele práce. To je úplná Mariášová Bílá hora. Musím to pak všechno na rybu, ta horda, ne? No, no, hele, najednou máš moc řečí, víš? Já bych tě byl rád se poslední. Vejta ho. Člověče, teď jsem vlastně pochopil, že Mariáš vůbec neumím. Ale já to taky ne. Akorát mě napadlo, že jeden z nich asi bude mít 4 žaludy, tak jsem to chtěl zkusit jinak. No, taky jsem to mohl tady úplně prohrát. A když jsi to naučil, ty jsi musel na těma kartama strávit celý dětství a mládí. Nepá, to byl jenom takový veliký omyl. Kluci ve škole mě pořád říkali, že prej nejsem dost mužský, no, že se bojím holek, nekouřím, karty nehraju. Tak jsem
učil sousedovic kluka množiny a on mě místo placení po večerech vyučoval Mariáš. No teda, hraješ to jak Paganini. Jo, dobře, chlap se ze mě kvůli tomu nestal. Ty jsi tady. No jak vidíš? Ty jsi přijela za nám. No, jak vidíš? Kde je Pavel? To je zvláštní, že jak jsi odjel, tak já už jsem s ním nemohla bejt. To způsobil? Ne. Ty? Co jsem způsobil? To, že už jsem s ním nemohla bejt. Já bych asi to tady měl zbalit a jít s tebou, ne? No to je rozumná věta. Počkej. Asi musím jít pryč. Co to povídáš? No, že musím jít pryč. No nezblázni se, stejný žijem, ale tady duševně zlomený. Ale já prostě musím pryč. Tady se někdo najde. To nepřichází v hůle, posadí se. Hoď dobrou noc. No tak snad si je zbojit zkasíruješ, ne? To není tak daleko. Jenomže já jsem si nemohla vzpomenout, jak se ta vesnice jmenuje. No, jak jsi to našla? Mě jsem přivezl nakonec SNB. A co jsi jim řekla? Že jdu za svým mužem. A to jsem jako já, ten tvůj muž. Večer. Dobrý večer. Dobrý večer. My máme takový problém. Přijela za váma dívka a vyhledáte nocleh. Ale taky nějakou brigádu, protože kdybych se doma nevykázala jako řádná pracovnice, tak by mě rodičové trochu vydědili. To nebude žádný problém. No a ten nocleh? No tak dneska může přespat u nás a zítra uvidíme. Děkujeme. Jestli na mě chvilku počkáte, tak já budu hned hotová a pak půjdeme domů. Pojďte si zatím se mnou. Ne, to není potřeba, nám je tady docela dobře. Tak bude asi pršet a pořádně. Babička dává vzkazovat, že je snídaně na stole. Čtvrt na devět, to je katastrof. Ludo, vstávat! Babičku už přece odjel domů. Co? Kam domů? Oni když viděli, že pořád prší, tak tady splašili někde starýho kyselku a ten je odvezl na nádraží. Když prší, tak stejně nemůže. Kdyby to počasí bylo vydrželo 10 dní, tak jsme mohli sklidit bez problémů. Žádný strachy, mi to všecko dožene. Nevíte, kde je Zuzana? Je doma. Máte se u ní zastavit. Jo? Tak díky. Naslech. No Víťo, kde furt běháš? Pojď, já tě hledám. Pojď ta. Co? Nevíte náhodou, kdo všechno vlastně odjel? No vím, Kužela, kupec Straka, dědek Punčovář, asi 12. odjelo. Pojď. A díky. Co je, kam běžíš? Proč? No jdeme hrát Mariáš. Teďka? Když prší, tak kombajneři hrajou ve dne v noci. Pojď. Já nemůžu. Ale proč bys nemohl? Prostě nemůžu. Ale prostě aspoň na chvilku, dát dvě, tři hodinky, než se chytneme. Pojď. Nemůžu. Volary, oh, oh. Katari, oh, oh, oh. Da, la, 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 la. Ja, ale pozor, paní koho, abyste nám jabala. Děkuji, to dobrý. No, vidíte, to bylo řečí, že tady elektriku nepotřebujete. To bylo přemlouvání, než jste nás sem pustili, abys vám to tady spravili. Jste moc hodný. Dovolíte? Děkuji. No, hodný, tak jsme na každýho tak hodný, jak je hodnej on na nás. Veď pravečku. To je stydlín, co? A toho se ženská podívá, on je zaražený jak řebík do zdi. Proto se tak ještě nebožení, víte? Co vneš, co? A jinak teda řeknu vám, zlatý kluk fakt. No. Abych vám taky řekl nějaký to svoje kurikulum. Víte, Vilda Munslinger mezi kombajnerama,
absolutní jednička, to se můžete zeptat. Ředitel mě už od března prosil, abych na týdně jel. Holky u nás brečej. A kdyby, paninko, před váma, ředitel, div nekleče na kolenou, co vy byste dělala? Já už musím jít. Co do vás to? Tak kamaráde už je na háku. Tak co, jak to jde? Jak to může jít? Jsem překouřený, vyděláno mám 2,50, zadek na dranc a stihle dětku nervy v čulu. Proč? Proč? Tamhle tento hraje jako pobožnost, nesmím ani čeknout, tady ten děda je rapel. No a pan učitelský nám kouká všem do karet. Tak proč to hrajete? Protože odejít z karet se tady bude jako velezrada. Dětkové chtějí ty peníze dostat zpátky. Je rozdáno, pane kolego, nežertoval. Tyhle ty chlapi, je tu krásnou hru otrávějí na dosmrti. Je to tady srdn! Vy nelicitujete! Argo, co chcete se na to? Ne. Na nádraží jste byl? Ano, byl. Včera mě slíbili, že určitě dorazí. Kolik posádek se stavíte? No to já nevím. No tak 4. Konečně někteří by mohli vyjet bez pomocníků, abych si z hlavy se skvěděl opravy, ne? Jo. Jak to opravář tu taky není? A to víte, musel za snoubenkou. Příroda volá. Pole je taky příroda. Neměl byste zavolat na podnik, aby je trošku popohnali? Aha. Hele, Vítku, to bych radši nedělal. Bylo to trochu smrdní žalování, víš. Ludvíček ještě nepřijel? Ne, nepřijel. A kolik mají tvoji rodiče polností, chlapče? Moji? Žádné. Ani hektar? Ne. Ani měřící? Dopak. Ani luka, ani sák? Nic. Oni žijí o cizím chlebu? Chudáci. Dále. Dobrý večer. Můžu? Dobrý večer, co tak byste potřeboval? Já? No já nic. Já jen si... Náhodou, co to hezkýho děláte? Zašívám na malou. A, zašíváte. No, to je hned vidět pečlivá maminka, víte. Tak snad, abych vám nevynes, můžu se posadit? Posaďte se. Ano.
Děkuji. Já. Ty tam dneska krásný večer, víte? Takový vlaho. A těch hvězdíček, nechcete se projít? Musím to dodělat. Jo? No. Já můžu počkat, ne? Prosíš, tady musíte mít někde jako provázy. Jak to můžete vydržet a klidně vyžívat? Proč bych to nemohla vydržet? Přece cítíte, že se na vás díváme. Tak to necítím. No, jak to, že to necítíte, když se na vás dívám? Já se na vás dívám i v noci. V noci? Ano. Mně se o vás každou noc zdá. Ale to vy mě nevěříte, že se mě zdáte. Co pak se vám zdá? No co? Mně se zdá pořád jedno a to samý. A teď se mě to zdá o vás. Vám se přece o mě taky zdá, ne? Mně? Proč? Protože vy jste jiná než ty ostatní. Prostě bez muže nemůžete být, víte. Vy po muži hrozně toužíte a nechcete si to přiznat. A vy trpíte a trýzníte se a zoufáte si, že vás nikdo neobjímá. No, tak jsem tady já. Mě to přiznat můžete. Paní Hozová. S váma to je těžký, když vy člověku vůbec nepomůžete. Pane Onslinger, vy jste čtvrtý člověk, který jsem za mnou přišel, aby mi řekl, že to nemůžu vydržet. Všichni jste byli ženatý. Tak si myslím, že by bylo lepší, kdybyste si našel jiný bydlení. Cože? Dneska to ještě můžete přespat. Zítra řekněte v kanceláři, oni vám něco najdou. Já to tam se... Ale paní Hanzlová, já jsem to myslel upřímně, víte, já jsem se jen tam chtěl vyptat, jak se věci. Já bych se nerada dostala do řeči. No to jistě, to já vám věřím. Ale paní Hanzlová, na mě je opravdu spolehnutí, já se vám zaručuju. Můžete třeba říct, že mi přijede rodina na letní byt z Prahy. Ano. To je nejlepší, tak já znám. Promiňte, jo. Dobrou noc, paní Hanzlová. Dobrou noc. Děkuju vám. Jste mi vyhodná. Dobrou noc. Thank you.
Nepřijeli? Lidi se rozloučí. A ty? A já už to mám za sebou. Mladá paní, já se jdu rozloučit. Jdete taky? Když vám přijdou ty lufťáci. To jo. Ale byste mohl zůstat. To já sám nemůžu bez kamaráda. No, tak ať zůstane taky. Děkuju. Děkuju, já mu to vyřídím. Unťo, pojď. Vildo, můžeme tady zůstat. Chtěl bys mě říct, jak se ti tohle povedlo? Soudruh Pouzar. Jo, dobrý den, Kubánek. Ne, kombajny jsou všechny v pořádku. Já jsem chtěl jenom říct, že když začalo pršet, tak některý kluci odjeli domů, jo, a ještě se nevrátili, tak nevím, co s nima. Jo, no jména, jo. No dobře, tak. Jindřich Kužela, Bohuš Straka a co? Jo. Tak už je to všechno v pořádku. No povím vám, že je to všecko v pořádku, oni se právě teďka vrátili, víte? Tak vidím, že tady na nás někdo žaluje. Čekám tady na vás 3 dny. Snad se můžeme podívat za rodinama, ne? Nebo jsme už takový otroci? Každý přece jel na žně docela dobrovolně, ne? A když už má náš podnik s družstvem smlouvu, tak se snad musí plnit. Jinak bysme to taky mohli škaredě odníst, víte? Někdo jezdí za ženskou domů, někdo si ji holt vozí sebou. Jděte do kanceláře, tam si prohlídněte mapy polí. A okamžitě vyjeďte, jo? Jsou tam závlahy a množitelská pšenice a není to nijak označený. Nic si z toho nedělej. A si z toho vůbec nic nedělám. No vidíš, to už zase lžu. Náru mě to vadí. A moc. Víťo! Hele, Víťo, nezlob se na mě. Ono bylo domluvený, že pojedeme autákama, jenže Bohuš dostal jako melouch nějakou opravu, tak jsme na něj museli počkat. Já jsem taky moc nepospíchal kvůli Romaně. A on se s ní čeká docela hezky. No, tak už toho nech. Tam si vodolečka vytřasku a plav. Tam ale pobíli teda! Žádnej strach, to se rožené. No to víš, že jo. Profrčíme jako turbína. Co se stalo? Je mašina urvala hydrant. No, píkne. Zpátečku! Pěstí ven! Ven vyjeď, rychle! Jeď! Zpátečku a ven! Rychle ven! Nebo tě za chvilku nevytáhneme ani pásákama! Jeď! Ty zpátky do vesnice, ať zastaví vodu! Jeď!
Straka urval hydrát. Říká to tam do děsný vejšky. Kombajn bude asi taky vajzlu. Jak je možný, že nám vedoucí neřekl, že je tady hydrant? Hergot, jak je to možný? Zastavte vodu! Někdo najel na hydrant? Jo. Zastavte vodu na kazině havárie. Dal jste jim prohlídnout ty plány? Jo. Určitě? No určitě. Jo, já jsem to slyšela. Tak to ne, to se nikomu na mě převrátit nepovede. Mně nikdo nic o žádných plánech neříkal. Musí se vyměnit celý člověk. No nazdar, rodiny. To je 4,5 tisíce, jako když je spláchneš. Prolídněte si, prosím vás, ty plány ještě jednou, ale pořádně, ať se nám to nestane znova. Co to má znamenat? Prohlídněte si to ještě jednou. Já jsem je přece v životě neviděl. No, to je právě ta chyba, na kterou jsme teďka všichni doplatili. Snad to není moje vina. A to víte, že to je vaše vina. Kdybyste se býval do těch plánů podíval. Sakra, já se přece nemůžu dívat na něco, o čem nevím, že vůbec existuje. Teď jsem vám přece říkal, abyste se šli všichni podívat do kanceláře na ty plány. Komu nám? A Dipa? No přeci předevčírem všem těm, kteří neodjeli, a dneska vám. Ej, to není pravda. Všichni to slyšeli. Kdo všichni? No kdo? No všichni. Tak ať se přihlásí, kdo to slyšel. Já jsem to slyšel. Vy jste moc vypečený kamaráčov. A co vy, dětku? Já jsem, myslím, ani nic nezaslech. A ostatní? Tak to máme jasný. No tak to je jasný. To. Hergot, chlapi, vy v tomto kruka necháte za mizerný 4,5 tisíce. No a co vy, sakra, jak se to vůbec mohlo stát? No přece jsi o těch plánech klukům řekl. No řekl, jistě, ale... Straka tvrdí, že neřekl. A co ostatní? No, někdo je proti mně, někdo se mnou a ostatní mlčí. A co děláte s mašinou? Obrátili jsme se na místní traktorku, aby nám s tím pomohli. To nevím. Mám je poslat domů? Koho tam máte jako náhradníka? Josef Tichý a pomocník Jindřich Kůžela. Tak toho Tichýho nechu Ludvíka Kupce na pojízdný dílně. A Bohušovi Straku, dej ten jejich kombajn. A je to dobře. Co je to za otázku? Teď musíš šlapat těch 9 mašin za 10 a Straka je jeden z nejlepších, co máme. Jasný? Jasný. Ostatní rozsoudíme až doma. Buď zdáv. Shledanou. Počkej, moment. Čekám. Jaký to máš uparty? Dobrý? A to byste se měl zeptat spíš někoho jinýho. To se taky zeptám. Ale bacha na věc. Jak dojde k takovýmu maléru, tak se potom začnou vytahovat všechny škraloupy. Vypěrny, ponocování, holky a tak dále. Rozumíš mi? Jo, rozumím. Dej si na to pozor. Před takovou partou se nic neutají. Řeši toho vědom. Já se jen? Vrát slyším. Nazdar. No. Tak co? Co říkal? A nic. Bude to docela klidně. A musím za klukama. No, večer se sejdem. Jo, jistě. Já se pro tebe stavím.
Ahoj, Víťo, dneska mě fotografovali. Ahoj, no, mašinu, ne? No teda, brali to trochu z dálky, aby tam byla vidět celá mašina a kus kole. Ale já myslím, že k poznání budu. Bohužel. Pepo, budeš muset zítra svou mašinu dát Bohoušovi. Jak to já? No já ji přece nerozbil. No, ředitel to tak přece. Já se budu snažit, aby ta opravdu byla co nejdřív. Vážně. Tak to je teda ztracený. Takhle už za letošek liko neudělám. Zítra ráno převezmete kombajn od Pepy Tichýho. A kdo to řekl? Já jsem to řekl. Ty? Protože ředitel si nemůže dovolit nechat stát prvotřídního kombajnéra. Viděl jsem dneska, jak jezdili ty obludy. Ty patří vám? Ne, nepatří, my s nima jenom pracujeme, mlátíme a sekáme obilí. Taková věc se nesnáší s boží přírodou. Dědo, to byste koukal, kolik je za nima udělaný práce. Plaší to ptactvo a zvěř. A mezi lidi to vnáší sváry. Prosím tě, proč zrovna já musím domů? A to ještě vůbec není jistý. Počkej, taková kuchyně, kdyby si dneska jedl toho králíka na česneku, tak by si umřel bláhy. Taková kuchařka, moje vlastní žena na ní začíná žárlit. Jindro! No? Udělala jsem ty bavorský vdolečky s borůvkama a smetanou. Slyšíš to? Měl bys to srdce. Nepřijdete. Tak kdo hraje? Já. Kdo má trojku? Nemáš. Tak teď já. A teď ty. Já se jenom přelíknu a nic jsem tady. Mluvil jsem s ředitelem. Jo, a jak to přijal? No docela slušně. Teda... Spíš klidně. Můžu vás o něco poprosit? Co pak? Nemohla byste se v okolí zeptat na nějakou práci pro Zuzanu? A se u nás nelíbí? Ale ne, naopak, ale já bych potřeboval, aby byla někde jinde, víte, kvůli ostatním. Rozumíte? Vy máte strach, že dojde ke konfliktu? No, to už došlo. No co pak? Udělat to můžu, ale neměl byste napřed promluvit se Zuzanou? Já jí to vysvětlím. No, vážně jistě všecko jí vysvětlím. Já už jsem hotová. Nemusíš se vůbec namáhat. Jak to s čím? S nějakým vysvětlováním. S jakým vysvětlováním? Prostě odsaď půjdu pryč a hotovo. A to já nechci, aby jsi šla pryč, já chci... Já vím, co chceš, abych ti tady nepřekážela. Ale ne, nepřekážela. Tak si to prosím tě aspoň přiznej, když už se jich všech tak strašně bojíš.